20. ročníku Kubešovy soběslavy. Krásné dopoledne i ode mě, milí diváci, vážení hosté, dámy a pánové. Tím dnešním celým dnem dechovkovým vás budeme provázet my dvě. Po mé levici stojí Blanka Tůmová, jistě všichni dobře znáte. Hezké odpoledne, teda dopoledne. No a mám tu novou krásnou mladou partnerku. Jmenuje se Kateřina Hálová a je moderátorkou v Českobudějovickém rozhlase. Tento festival by se nemohl konat bez podpory celé řady sponzorů a především velký dík patří městu Soběslavy, protože bez města Soběslav by to nešlo. A v čele stojí inženýr, starosta Jindřich Bláha, a tak ho zveme sem k nám. Už po 21. by vás mohl také přivítat. Hezké nebo spíš krásné letní dopoledne, dámy a pánové, jsem velmi rád, že vás mohu opět přivítat v Soběslavi při 21. ročníku Kubešovy Soběslavy a dnes neděli zahajujeme druhý den gala koncert, který bude trvat až do 7 a bude tradičně zakončen. Jsem velmi rád, že se tady můžeme opět setkat a chtěl bych poděkovat kolegům, kteří přijdou za chvíli ke mně, kteří spolupořádají tento festival. Takže chtěl bych sem pozvat pana Hladislava Kubeše, Kubešova hudebního vydavatelství, a Petra Valeše, ředitele našeho kulturního domu, který má organizaci, tu konkrétní organizaci na starost. Takže teď jsme tady všichni tří, nejsme tří králové, protože není na to čas. A rádi bychom vás tedy ještě jednou přivítali v Soběslavi a já za sebe budu velmi rád, když si užijete tu dnešní hudbu, která tady je připravena, a přeji vám příjemný pobyt v našem městě. Hezký den. Krásné nedělní dopoledne, milé dámy, vážení pánové, dovolte i mně, abych za ten realizační tým 21. mezinárodního festivalu Kubešova Soběslav vás tady na Soběslavském náměstí přivítal. Udělali jste moc dobře, že jste přijeli, protože tento deštík byl takovým osvěžením na začátek toho dnešního maratonu. My předpokládáme, že bude počasí nádherné, tak jako na Kubešově Soběslavě tradičně bývá. A pokud by vám bylo velké horko, tak samozřejmě zase objednáme drobnou přeháňku. Tak se nelekejte, kdyby nějaká přišla. Přeji vám příjemných 9 hodin špičkové muziky, kterou budete moct poslouchat tady na Soběslavském náměstí, a budu moc rád, když se budeme setkávat i při příštích festivalech takto významných a takto nádherných. Ode mě ještě jednou, dámy a pánové, krásné sobotní dopoledne. Řekl jsem záměrně sobotní, protože bych si přál za všechny pořadatele, aby festival ještě nekončil, abyste tu mohli být s námi i zítra. Takže se omlouvám, krásné nedělní dopoledne, krásný nedělní den. A nyní předávám slovo prezidentovi festivalu, panu Hladislavu Kubešovi. Děkuju, milí diváci a přátelé a příznivci dobré dechovky. Já vás tady s panem starostou města Soběslavy, inženýrem Jindřichem Bláhou, s panem ředitelem kulturního domu, panem magistrem Patrem Valešem a všemi pořadateli pěkně vítám dnes v neděli na Soběslavském náměstí. Věřím, že kapely, které jsme pro vás vybrali, se vám budou líbit a že zde strávíme hezkou neděli ve společnosti dobré dechovky. A milí přátelé, nezapomínejme, že dechovka, to je naše. A celou neděli mějme se dechovkově. Děkujeme. No a jestli Kateřina má ještě nějaký dodatek, tak já bych... Je to tak, chtěla jsem předat slovo Blance, protože všichni tři pánové tady mluvili o skvělé dechovce, o produkcích, které vás tady dnes čekají, tak teď už jenom zbývá říct, která ta dechovka vám bude hrát už za malou chvíli. Ano. Děkuji, Kateřino, já si vemu brýle a řeknu vám jenom pár střípků o kapele, která se jmenuje Modrá muzika. Kapelník je Zdeněk Tůma. Musím říct, že já jsem Tumová s kroužkem, pan kapelník se píše TH, tedy německy, takže příbuzný nejsme. Dechový orchestr.
orchestr Modrá muzika založil v roce 75 se svým mladším bratrem Miroslavem, nynější kapelník Zdeněk Tuma. Je tady mladší bratr Miroslav? A to je ten tubista, ano, zdraví vás. Původním zřizovatelem byl Svaz požární ochrany v Novém Strašecí a Modrá muzika dodnes vystupuje jako hasičská kapela. V současné době hrají v orchestru i oba kapelníkovi synové. Druhý syn je tady, ano, to je můj kamarád. My už jsme spolu stáli několikrát na jevišti, ale já si myslím, že to stačí, protože čas běží. Jenom bych chtěla říci, že s kapelou bude zpívat Lucie Burdilová a Franta Merhaut, toho znám. Takže hezký poslech, děkujeme, hezkou zábavu. Vám Franta Merhaut. A protože už jsme byli představeni, tak budeme pokračovat dál a na pultech máme připravenou jednu z nejznámějších skladeb skladatele a kapelníka Josefa Hotového s textem Vildy Sýkory, a to Zimní růže. Thank you.
Má ve svém repertoáru nějakou tu skladbu, ve které předvedou své umění i jeho solisté. V serenádě Vzpomínka na sběroch Václava Vačkáře se představí solisté modré muziky, a to Martin Tůma na křídlovku a Zdeněk Tůma mladší na baritonu. Thank you.
zaspívejme další známou skladbu. V doprovodu modré muziky si můžete zaspívat známou lidovou píseň Když se pšenka zelenala. V úpravě Ladislava Kubeše si zahrají solo klarinetisté Bedřich Bohuslav a Fanda Bureš. Thank you.
Lidová polka v úpravě jihočeského skladatele Ladislava Kubeše od Tábora až k nám. Další skladba, kterou jsme si pro vás připravili, je skladbou orchestrální a je to jihočeská polka Ladislava Kubeše.
udělal pořádnou tečku za tóny jihočeské polky. Míro, ukaž se nám, ať tě tam vzadu taky vidí, to je on. A teď máme připravenou skladbu opět jihočeského skladatele. Do krásného valčíku vlastně Dvořáka, Přátelství, nás uvedou trumpetisté modré muziky Martin Tuma, Hinek Doležal a Míra Kopta. Tak jednu solovou
skladbu, jednu orchestrálku už máme za sebou, ono jich bylo možná víc. A teď se vám opět předvedou naši solisté. A protože jsme na festivalu Kubešova Soběslav, zahrajeme vám skladbu z dílny Ladislava Kubeše. Ve skladbě Veselý bratři se představí synové pana kapelníka Martin Tůma na trubku a Zdeněk Tůma na tenor. A kdo ji znáte, zaspívejte si ji s námi. Thank you.
Thank you.
světa něco má, nevídá to, když se ráno domů vracíme. Na zdraví vždy, pojď řátelé, napijem se, pojď veselé. Vždyť se vždy na tom máme záleží, jste mají náte Tak se mi tu zalíbí. Tak a dostali jsme se do finále. Než zazní tóny nejznámější skladby korunovaného krále české lidovky Jaromíra Vojvody, dovolte poděkovat vám za pozornost. Byli jste úžasné publiku, mě se s vámi moc dobře zpívalo, doufám, že jste si to taky užili. Také děkujeme panu zvukaři, že nám vykouzlil tak úžasný zvuk a musíme ještě představit kapelu. Hrála vám modrá muzika Zdeňka Tůmy z Nového Strašecí. Zpívala vám Lucka Burdilová, Franta Merhal, na klarinety Bedřich Bohuslav, Franta Bureš, tenory Zdeněk Tůma, kapelník Zdeněk Tůma, starší trumpety Míra Kopta, Hinek Doležal, Martin Tůma a vzadu na bicí Míra Videmán. A tuba, tuba, Míra Tůma, nesmíme zapomenout. Jaromír Vejvoda, Škoda lásky. Pozveme na pódium Palanku, tak bychom toho teď chtěli využít a máme pro vás takovou malou poutávku na jeden slavnostní okamžik, který se uskuteční v přímém přenosu pro Český rozhlas České Budějovice. V přímém přenosu totiž bude pokřtěna slavnostně kniha. Je to životopisná kniha, jejím autorem je Milon Čepelka a kniha má název Moje česká vlast, život a práce výjimečného skladatele Ladislava Kubeše. No právě z této knihy